Hele, tati, ty chceš sledovat můj YouTube kanál? Dík, já žasnu, že vůbec víš jak. Katie, promiň, vždyť už jsem skoro počítačový expert. Dej Andrew, zmáčkni ho! Omylem jsem si teď na Amazonu objednal 12 mopů! V pohodě, byla to hračka. Tečka? Co to je? Nevím. Připomenu později. Jasně, jo, fajn. Dobře. Pět minut. Anglicky. Co jsem to provedl?